na ty nejdůležitější momenty tohoto utkání. Vypadá to, že už ale budeme zkoumat jenom druhý poločas. Ne, tak to bude celý zápas. Tohle je první střela, kterou vyslal Holý. Tady Fukala dokázal odcentrovat a přišel pokus Rondiče, který byl zastaven rukou na brankové čáře a to znamenalo penaltu, pokutový kop. Imad Rondič penaltu proměnil. Liberec tedy vedl 1-0. Pak znovu příležitost Holého, který se dostával často do zakončení. Liberecká obrana nepůsobila zmaný pevněji. V okamžicích, kdy šli hráči Trenčína do rychlého kontru, do rychlých protiútoků. Všechno vypadalo hodně podobně, jako v tomto případě, kdy pak došlo k faulu 16. No a malcký rozhodčí ukázal podruhé v zápase na penaltový puntík. K míči se postavil Filip Bajnovič, kapitán týmu, srbský fotbalista, 31letý záložník a vyrovnal na 1-1. Akce Trenčína pak byly i gólové, tohle byla možnost po pravé straně. Utekl Suárez a ještě přihrával do 16, možná i střílel, byla tam teč. Tady je na druhé straně Fukala, který vyzval Kozáka, který měl velkou šanci, ale Matyáš Kozák trefil břevno. A znovu Bajnovič a jeho dobrá přihrávka. A brankář Hugojan Bačkovský byl připraven na místě. A měl i velké štěstí, že ta střela byla zblokována. Kristián Frýdek ve druhém poločase takto dokázal přihrát před branku, kde byl Rondič, ale branka z toho nebyla. Míč byl vychýlen, ještě tečí. To už jsme tady ve druhém poločase, ve kterém měli zpočátku i šance hráči Trenčína. Tu obrovskou měl Jemeka z Nigérie, který míč poslal mimo branku. I tohle se dá zahodit. Pak se dlouho držel za hlavu. Kristián Frýdek vyzkoušel pozornost nového muže mezi tyčem Idiase Vozíňu, který vyrazil jeho pokus. Frýdek měl čas se podívat a poslat balón dopředu na branku a byla z toho zajímavá možnost. Na druhé straně vypálil Rahim Ibrahim. Pak takto Mičuda přihrával před branku. Těch šancí Trenčín měl hodně v tomto zápase. Další velká možnost na kopačce Dabriho Dose Santose. A skvěle musel reagovat brankář Hugojan Bačkovský, který vytáhl konečky prstů střelu na břevno. No a to už se dostáváme do toho závěrečného momentu, kdy nejprve Gali takto zblízka se dostal do možnosti a zakončil a brankář Vozíňa ještě jeho střelu dokázal vyrazit. Liberec si pak došel pro vítězný gól v nastavení právě Gali, Ahmad Gali dal vítězný gól. Takže zápas skončil vítězstvím Liberce 2-1, tolik